Kdyby mi tohle někdo řekl před pár lety, ušetřil bych si spoustu bolesti. A asi bych ji ušetřil i ostatním. Jak se vyhnout nešťastné lásce? V první řadě si dej velký pozor na rituály lásky. Mluvím ze své vlastní zkušenosti. V té době jsem se magií zabýval dost dlouho na to, abych dokázal ovlivňovat situace kolem sebe, ale ne dost dlouho na to, abych si byl vědom toho, jaké následky můžu za sebou zanechat. Před pár lety jsem chtěl jít takhle na rande a řekl jsem si, že bych to chtěl trochu podpořit. A podpořil jsem to rituálem lásky. Celá schůzka probíhala bez problému, bylo to všechno hrozně hezký, bylo to intenzivní, bylo to najednou všechno hrozně rychlý a já jsem měl pocit, že to je ta pravá osoba, ale něco na tom nesedělo. Bylo to až moc rychlý a až moc, řekněme, nepřirozený. Ale samozřejmě v tu chvíli je člověk omámen kouzly lásky, chemii a tak podobně a realitu příliš moc nevnímá. Bohužel, jak rychle to splanulo, tak rychle to zase odeznělo. A já jsem po hodně krátké době začal pociťovat, že to tam prostě není. A přemýšlel jsem, proč, když to tam bylo. A nenápadlo mě nic lepšího, než udělat další rituál lásky, kterým bych náš vztah podpořil a udržel. Ve finále z toho vzešlo to, že jsem měl toxický a nefunkční vztah, který byl udržován kouzly lásky a skutečné city v tom pravděpodobně ani nebyly. Jednalo se spíše o nezdravou posedlost. A dovolím si říct, že možná i vzájemnou. Takže i přesto, že můj prvotní záměr byl opravdu nevinný a chtěl jsem pouze podpořit ten daný okamžik, tak z toho vzešli dva ublížený, nešťastný a zraněný lidi. A myslím si, že to nebylo potřeba. Proto si i ty dávej pozor na to, co si přeješ. Nikdy, ale opravdu nikdy nedělej žádné rituály ani kouzla bez souhlasu osoby, které se to má týkat. Protože nikomu z nás nenáleží ovlivňovat ostatní bez jejich souhlasu.